Koncem listopadu se v brněnském butiku Latua konala velká módní show. Přehlídka známých italských značek s novými modely pro sezónu podzim-zima. Kolekce předvedly top modelky Hana Mašlíková, Martina Gavrieli a Iveta Vítová spolu s vítězi soutěže Miss a Mr. Charme. Mohli obdivovat kouzelné modely Latua, zde z krásné značkové módy, kde teda paní majitelka se snaží opravdu vybírat ty nejpikantnější kousky. Tady tu nádhernou značkovou módu Latua můžete v příštím roce obdivovat i v 8. ročníku československé soutěže Miss a Mr. Charme, která vypukne 13. respektive finále vypukne 13. června, a to na hradě Špilberg. Po představení svůdné italské módy následovala přehlídka neméně svůdného spodního prádla předních světových značek. Skvělým doplňkem modelů byly kytice dodané firmou Port Květiny. Mě dneska pomáhá zaplať pambu Jana, ředitelka agentury Charme, takže se vedu jistým způsobem, nechávám vést podle ní. Jinak se to moduje příjemně, tady je příjemná skupina lidí, není jich moc, tak takové lekce jsou za odměnu, než aby to bylo považováno za nějakou velkou práci. Každopádně si myslím, že to je, jak se říká, francouzský šik, originální, sexy, vzletný pro jakoukoliv příležitost, takže tomu jenom fandím. Doprovodný program doplnil bohatý raut a také ochutnávka skvělých vín a sýrů. Před
upřednostňujeme italské značky. Máme značku Maison Espin, to je dámská móda, potom máme Fred Melo, to je pánská móda. Máme i značku třeba Fracomino nebo Sandro Ferone. A potom máme modní značkovou obuv, italskou Islo, Divine Folie. A potom bychom vám rádi představili vlastně prádlo Calvin Klein a Victoria's Secret. A rádi bychom vlastně lidi tady obuli, oblékli, doplnili. Doplňkami máme hodinky, různé doplňky, a takže si myslím, že se tady všichni oblečou a nějakým způsobem i dárky, muži pro ženy, nebo myslím si, že je co vybírat. Takže bych tímto chtěla všechny pozvat do našeho butiku Latua. O hudební vystoupení se postarala skupina Shadow Quartet. Cítila jsem se dobře v tom prvním modelu, že to byly přesně tepláky, nízké boty a takový to vytahaný tričko, tak v tom jsem se cítila velice dobře. Samozřejmě jsem se cítila ve spodním prádle Victoria's Secret, protože Victoria's Secret nosím tak 10 let. Spousta těch modelů byla zajímavá. Já musím říct, že já jsem na boty, takže asi nejvíce mě uchvátily boty. Myslím si, že každá ta věc si najde svého kupce. Butik Latua je známý svojí jedinečnou nabídkou dámské i pánské módy a doprovodných služeb. Zboží si můžete objednat i přes internet. Na závěr slavnostního večera vypukl nad hlavami návštěvníků ohňostroj. Přijďte se podívat do skvělého butiku Latua. Butik Latua, pravá italská móda, vždy v novém, vždy svá.